Na místo původní průsečné dopravně závadné křižovatky silnice první třídy číslo 46 se silnicí třetí třídy číslo 4426 ve Šternberku byla vložena okružní křižovatka, která jednoznačně řešila jak snadné usměrnění provozu, tak i bezpečnost. Okružní křižovatka byla vsazena do původní plochy průsečné křižovatky bez záboru jiných než silničních pozemků. Provoz na videozáznamu dokladuje správnost záměru náhrady původní průsečné za okružní křižovatku.